Hello children, good morning. Podívali jste se na video s tou bláznivou hopsající písničkou z učebnice? No tak to je fantastický. To tady to cvičení pro vás bude úplně easy. A vy už víte, že easy znamená jednoduchý. Take your activity books at page 58. 58. Right. And look with me. Podívejte se se mnou. Look, read and circle. Takže my se máme podívat. Máme si to přečíst a zakroužkovat. Look. This is Spike. A ten Spike o sobě může říct buď. I'm jumping. Opakujte po mně. I'm jumping. Takže by říkal, že skáče. A nebo by mohl říct. I'm riding a bike. Opakujte, repeat. I'm riding a bike. To znamená, jedu na kole. No, tak. Look, podívejte. A je vám jasný, že druhá odpověď je správná. Circle. Takže ji zakroužkujeme. No a vy stejným způsobem se podíváte na všechny zbývající obrázky a zakroužkujete správnou odpověď. Pojďte si to teď se mnou přečíst. Jenom opakujte. I'm skipping. I'm running. I'm running. I'm hopping. Ale teď někteří nečtou. Neslyším. Víc na hlas. I'm playing with a ball. To znamená, já si hraju s míčem. I'm jumping. Aha, a poslední čtyři zopakujte po mně. I'm riding a bike. I'm hopping. I'm playing with a ball. I'm skipping. Right. Teď si stopněte to video. Zakroužkujte správné odpovědi a řekneme si spolu potom řešení. Stop. Tak, máte hotovo? So now I will tell you the solution. Tak teď vám řeknu řešení. Number one is easy. It's I'm riding a bike. But what's number two? Number two is I am skipping. Right. Number three is I am running. Number four, I am jumping. Number five, I am hopping. And number six, I'm playing with a ball. Kdo měl jednu chybku, tak je to furt perfektní práce. Kdo měl dvě a víc chybek, tak si zkusí ještě zopakovat, co ty jednotlivé věty znamenají. Buď s předešlým poslechem s učebnicí, s tou písničkou, anebo ještě jednou s tímhle videem. Thank you very much and goodbye.